To dává damage. Joj! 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 To jsem neviděl, jakoby. Tak, zahrajeme se na nob, jo? Rar, I'm Dinosaur. Mucha, pičko! A pojď sem! Já ti dám takový karate, ty pičko jedna. Okamžitě, sedni sem, ti ukážu, co to je zhebnout na, vole, facku. Odletíš na měsíc, mrtko. Ještě jednou si na mě sedni. Komo, jestli by mi blokl ten... Kubo, ty kolko máš rokov? Typni si. 15. Ale nie vážne teraz, povedz mi, fakt, uprímne, vážne. To nemal jeho titul. Jemný hlasok. Cítiš tam ešte kúsok, tú mutáciu toho hlasu mužského. Hej, ja mám hrubší hlas od teba, kamaráde. Preto sa pýtam, že koľko máš ty rokov? Ale to neber, ako, to nebola úražka, Kupko, to nebola úražka. Ale sa normálne pýtam. Rem. Okay, bro. I think, nice. Tato chvíle bez mě v tuto noc, len ty máš tu jedinečnou moc, nech můžeš změnit. Kubík tancuje. Ty smrde, počkej, tady mám hrot teďka. Fum, mu dám Ferrari. Já mu dám Ferrari. To jsem dělal schválně, já farbím klipy, to bylo schválně. Jau. Jau! Mám 3. Ty vole, co jsi dělá, Terezo? Já se o tom nechci bavit, a kdyby to vysvětlila, tak si budete jezdit, že jsem píčka. Kámo, jak tam byl ten smůr vedle mě stál a házal ten Nate a že ho tak pláně hodil za tu stěnu. Tak jsem to hodila pravým, že to dopadne stejně. A hodila to pod sebe. Jo. Tak si. Jebla. Proč je voda napravo, ale pevnina nalevo? A proč je voda nalevo, ale pevnina napravo? Můj mozek to teď vstřebává. Ten na druhou stranu. Já jsem z toho f***y hoši. Co? Která p***a vymýšlela mapy? Já zapnu stream a prostě se tady spawnuje milion NPC, chápeš? Vidíš tu torčku? Jo, vidíte tu torčku? Myslím si, že mám špatný sirky, nejsem expert. Hej, G-Man, nevím, kolik ti je. Jo. Bruh. Halo. Proč to nehoří? To jsi mi poslal. Ty jsi zaspálil topinky na uhlí? Kamo, ty jsi fakt p***a, ne? Če, toto mi poslal v Litten. Po 3 letech znovu, chápeš? Já to zvětším, abyste to viděli. Strašně to potí, děti. Já NBA-ám. Co z goldu, proto to potím. Až boost? Jo, bož MG, co? To je názor, dostať ban. Ježišmar. Tak si užijte hru. 30 minut. Jo. Verbal se pod. Dej mi stream na... Jaký ty? Má málo? Ne. On jde pro bombu a pro zpět teď. To je tady vpravo. Dělej, zajeb ho. Ta, proč tam je ten schod, skurvnej, chápeš? Já neskočím na ní, ale nějaký zjeba neskočím. Kliknu, prosím. To jsem v životě neviděla, toto přísahám, to jsem v životě neviděla.
Ano, a mám tady kuřátko na poličce, toto jsem dostala od Scorpyho. Dívej, to je strašně cute. Půjde na grill, ale je hrozně cute, chápeš. Dva hráčice z Minkory nachádza prvého frienda a tu na tie duálky náklost môžu robiť problém, Bibu tam nachádza Cory a sporia s dvoma okay. A nevideli sme nič. Snake si, jak sa cítiš? Akože to bolo skoro bez HPčka, ja dúfam, že aspoň pár replay sa niečo pochytal. Už nemáš. Já se jdu zapojit step, nice. Abyste viděli, že tady za chvilku chcípnu na infarkt. Třeba vole v Minecraftu. Nechoď, nechoď. Panák! Co děláš? To je můj mobil! Bacha, bacha. Já jsem už vylila kapesník na mobil. Očekuji. Okay. Cože? To bez toho, flashuješ tady.